Co všechno v dnešním díle uvidíte? Přes 30. No. Ještě nějaký dřevo jsem měl, jídlo. Dřevo, jídlo nemám. Jo, mám. Sorry. Vladě. A ještě mám tady nějaký ty spider eye, to byly asi taky tvoje. To nevím, jestli jsem měl. No, tak jdeme. Víš, kopat diamantky. Tak čau, tady Kemichael Michal a Čuky. Ahoj. A vítáme vás u 7. dílu z naší Teky série. A co v dnešním díle budeme dělat? V dnešním díle budeme dokopávat nějaký věci a začneme dělat lepší přístroje. Jo, ale nejdřív se teďka skočíme vyspat, že nám zapadá sluníčko, jinak teďka jsme malinko hráli za kamerou, Čeky hrál trošku víc. A co jsme všechno udělali, tak zprovoznili jsme bedbox, co se nám minule nedařil. Aha, já se radu lehnout. No, nějak jsem zprovoznil bedboxy, asi jak vidíte teďka v chatu Redstone, no jaký ty prostě blbosti, co ohledně toho bedboxu, tak už to máme teda v pohodě zprovozněný, už to tady dole funguje. Mohem ještě jsem ti neukázal jednu věc, Gorot, co jsem udělal. No. To jsou jakože takový dvě hlavní věci, co dneska musíme udělat. Jasně. Nebo, hlavně tu levou, potřebujeme portál do Nedru. Tak, no. Čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli 19. června, 3 hodiny odpoledne, tak stopky běží a. Můžeš? Ano, a první co asi udělám, takže půjdeme, můžeš ti Gorotit se, jo. Jo, já jsem tady udělal teda branch mine, který teda jsem trošku zakopal, koukám. Já jsem si zakopával. No já jsem ho zakopal. Aha. Počkej, pozor, jak tady nespadneš nějak. Jasně. Tak počkej, jak nemůžu. Ale já už jsem bříky, no, vidíš je? Jo, vidím je. Tak mám jít dodělat další? Já jdu. No, můžeš dodělat, ale jo, tak jo. Já teda už skočím do lidole, je mimochodem voda, takže můžeš normálně propadnout. Jo. Tady teda jedna železná truhla s miliardy cobblestone, který jsem natěžil, jeho asi raz, dva, tři, čtyři, to je kolik, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, pět, asi něco okolo 13 stacků. Jo. Takže nějaký cobble tady je, takže a 20 ironů, ještě nějaký ty věci, to potom pobereme. A, no, tady když sepnu waypointy, tak už tady mám, waypointy u všech diamantů, který jsem našel, respektive tři ložiska. Vždycky jich bylo nějak, už ani nevím kolik to je, protože jsem hrál už trošku i před další dobu ten offscreen, takže mám takový pocit, že to je většinou tak po šesti diách většinou. Jo. To je celkem pěkný. Jinak důvod, proč teďka další dobu nebo taky je té, že Čeky se včera? No, včera večer. Se svrátil z Anglie. Jo, z toho teda taky bude takový malinký video, ale spíš jako, nejdřív jsem to chtěl vydělat video a nakonec jsem se rozhodl, že to bude taková spíš jako nějaká fotomontáž. Jo, třeba tak, trošku, ty žebříky. Trošku prolnuta s videjmi, ale to už se nechte překvapit. Já se tady budu zoomovat do branch mineu, aby jsem viděl, jak Goro bude dodělat žebříky. Já už je mám hotový. A skáču dolů. Zoomuju, jak Goro bude skákat. Cože? Na tady na postraně byl ještě jeden žebřík a ty skočilo ten žebřík přesně. Tak je prostě něco bude věci. Počkej, mě se to nepadlo. Ježiš, ty s tím rozlil tu vodu. Aha, tak sebral jsem tisíce věci, ale trošku jsem tady rozlil vodu. A já musím teďka plavat oproti proudu. Počkej, já ti pomoct. Počkat, ten žebřík musím dát teda na úrovni tohohle. No tam by měly být cedulky než žebříky, a to když mi to daleko by, aby tam nevěda nepropadala žebříky, víš to, tady spadneš na ten žebřík. Dobrý, no. Ty máš teda ty věci, tady na teď truhle. Když teda hodím, tady hodím ještě nějaký, tohle sheep byl tu, ještě nějaký torčky, určitě myslím, že snad všechny, no tak. Torček jsem měl asi nějak přes 30. No. Ještě nějaký dřevo jsem měl, jídlo. Dřevo, jídlo nemám. Jo, mám. Sorry. Vladě. A ještě mám tady nějaký ty spider eye, to byly asi taky tvoje. To nevím, jestli jsem měl. No, tak jdeme. Víš, kopat diamantky. Jsou od nás 60 metrů, takže. Jo.
respektive 60 bloků, takže za chvilku tam jsme. Po straně teda redstone, taky potom můžeme vzít. A tady jsou první dia. Raz, dva, čtyři myslím. Jo, jasně, čekej. Ukáž, a jo. A jdem na to? Kopej. Dva, co, tři, čtyři, tak, máme čtyři. Máme na krumpáč. Normálně, protože ještě máme jeden v čestce, že jo? Jo, myslím, že jo. No máme. Tak tenhle je 100 metrů od nás. Nějaký trošku běháníčko. Zmizerý, kam když běháš, tak jsi rychlejší. Já nevím, já možná nechci moc to jídlo. Mě to ubralo jenom půl hangru zatím, ale tak... Jak seš? Tak, už taky. Mačka bych blázen, tak. Hele, tady jich je... Počkej, kde jsi, jo, tam asi. Zase čtyři? Ok, tak čtyři. Už jsem trošku lhal s tím, že jich bylo šest. No, tak já je vykopu teda. Jaký diamanty? Teda lava. No. Máš šuty, prosím tě, nebo počkej. Mám. Počkej, tak já sám kopu ještě. Dělej to, prosím tě, já jsem chtěl uhlí. Tak dobrý, tak jdeme. Tak, k třetímu úřisku diamantů. A kolik jich je celkem? Teď jich mám 8. A tři lepska. Jo. A je už poslední. Poslední a doufám, že těch bude víc než 4. To by bylo krásný. Teď máme vlastně dohromady 9 diamantů i s tím diamantem, co máme tam. Jasně. Doma. Tak, už jsme skoro u toho. Vydrž. Tak, jsem tu. Čekaj, ztratíš se mě. A tady jich je... Čekaj, raz, dva, tři, pět? Tady dva jsou 4 a jeden nahoře, jo. Jo, 5, ok, tak těžíme. Tak. Takže mám 13 diamantů. OK, tak vracíme se zpátky? Jo. Ty jo, to bude zase dlouhá cesta, já nebudu... Musíš tak těžit i nějaký věci, co jsou jako ještě na stranách. Já bych vlastně měl plný inventář, víš? Jasně. Teda plný inventář, mi se rozbil krumpáč. Jo. Nebo aspoň teda myslím. Hele, uhlí. Poul. Mimochodem ten Nikolit možná už ani těžit nemusíme, to je asi skoro jediná surovina, kterou těžit nějak nemusíš, protože to je... To je takový to světlo modrý, ne? No, takový to, takový glowstone modrý. Tady to. Co je tady dneska před tebou? Jo. To podle mě ještě tak potřebovat nebudem. Jo. Nebo já to, no. Ale jo. Je redstone. Takže mám uhlí. Já to teda směrem zpátky. Okej. Okay. Třeba z diamantů, no, to je pěkný. Už dneska pár použijem, bych řekl. Čekej. Kudma se teďka jde? Kde je láva? Tak pojď na druhou stranu. Jakoby na... Po, jich, aby se ti zmenšovalo. Souřadnice. Aby se jakoby šouknula. Či kudma. Co to tady je? Jo, aha, já jsem šel naopak. Jsem šel směrem pryč, než jakoby k baráku. Jo, tady je další věc to. Bude trvat pár hodin, než tam dojdu. Sakra. No tak já si udělám menší střih a až budu nahoře, tak se vrátím. Dobře, no. Adios. Já už se pomaličku blížím. Já už jsem u druhého ložiska dia. Tak víš, co se portnu na tebe, můžu? OK. Jež asi tam musím napsat jo, svoje jméno a tvoje ne, no to je hrozný. Je tady na minimapě, jak jsem teďka, tak vidím, že kousíček ode mě je druhý dva. Co no? Tam taky na minimapě, jako i napravo. Napravo... Jo, vidím. Co bychom se tam zase podívat? No, dneska mám, myslím, že práce až takže. Okay. Ale můžeme příštím díle, nebo tak. Už jsme skoro tam. Já jsem se tím těžil, co jsem našel. Ale redstone. Jasně, tady ten Nikolit, tak ten nechám. Taky Nikolit. Máš sebe jeden Nikolit nebo nemáš? Já se jen podívám, já se podívám, jaký to má EMC. Má celkem dobrý EMC, to jsme mohli těžit, no to je jedno. Tak, řekl si, že ho bude ještě dost. A myslím, že jo, k ničemu. Tak jo, to, jak jsem ti říkal, ty stroje těch EMC, jako by tam to všetky, jo. A to je zbytečný. Mm.
Počkej. Jo, já jsem ty žebříky už vím, proč jsem je tady dával, protože já jsem chtěl takhle, abys tam mohl nějak vyjít. Počkej, jak já vezmu ještě co je tady v té česce? Železo. 26 železa. 24 železa. No, to bys mohl vzít, no. Už ještě v česce potom něco myslím. Tak už zapneš zase? Teď. Tak lidi, jsem zpět a vylezl jsem padal nahoru z trhliny. A jsme u nás doma. Jo. Goro teda ještě někde dole, ale... Já už jsem taky nahoře. Ale takže, myslím, já vám ukážu, jak jsme to teda zapojili. Tady máme takhle bedbox. Nahoru teda ten jeden solární panel, který do toho dá, bere nějakou elektřinu. Koukám, milí, máme ten jeden generátor. Když se mě zajímalo, jestli tam je jedno uhlí, jestli to plní ten Čky. Tak. Co rychlejš? Já jsem ho přepalovat železo. To bere nějak z toho prvního zdroje většího. Spotřebovává to energii, nespotřebovává. Takže to do toho nejede, no to je škoda, no nevadí, jak to by nám nahoru došlo. Třeba přes noc, tak tady mám aspoň ten jeden napuštěný generátor. Ale Iron Dust, tady se to přepaluje, okej. Okay. No tady ještě stačí. Počkej, počkej, ty jsi nejdál přepalit ten železo, to nedělej. To je nejdřív do materátoru. Jo, počkej, tak. Nesu dalších 40. Se že ho rozdvojí, tak to je lepší. Jo, počkej, jak já nesu dalších 40, tak čekej. Tady do mat, tak tady do... Jakože Dustu? Co? Dustu ne. Nebo Ironu? Ironu, takže máme 62. Takže ho dej do... Už je tam. Do maceratoru? Jo. Dobrý. OK. Takže. Potřebujeme do toho nedru, takže potřebujeme najít ghost. No, potřebujeme obsidian. Tak v tom. Tak já udělám ten diamantový krumpáč. V tom brečkaně, myslím, byla nějaká láva, to zkusíme tam, ne? No já bych to šel najít do trhliny, jak jsi říkal. My jsme teďka našli trhlinu, když jsme šli nahoru a... Já bych, co bych s tím udělal? Šli bychom tam? Šli bychom tam, no. Tak počkej, jak jsi poděl, aby spat ještě. Když začíná zase noc. To je tyjo. No je hrozný. Hrozný. Udělat sklo. Jsou hrozně krátký noci. Tak, dobrý, tak jdeme. Já myslím, že ta trhlina byla nějak tam. Podle mě tady tímhle, ne? Nějak. Mám pocit, že jo, nějak. Ale jako divný je to, že jsme ho nenašli, protože jsme nějak zhruba tímhle směrem šli jakoby. Hele, vidím ju, vidím ju. Já taky už. Jakože nevidím ju, ale na mapě ho vidím. Jasně. Počkej. Už ho vidím i normálně. Jo? Jo. Jaká je? Vypadá jako trhlina. Jaká pivě ukáž? Oh. Jsi taká velká. Já zkusím skočit takhle semka. Hodně železa tady je. Bych to máš otěžit. Tam jsou emeraldy. Počkej, jak já skočím do té vody. To bych měl přežít, ne? Kde tam víc než dva bloky? No tak skoč do toho, nebo... No to tě nespomalí ta voda, jakože... Sakra, tak já... No počkej, já vím, jak to udělat, víš, jak to uděláme. Já ti tu vodu takhle zvětším. Trefíš se do těch bloků, nějak. Bacha, skeleton tam po tobě střílí. To vím. Au. No, můžeš. Jeden šíp a trefil jsem se. Skáču. Ty krásu. Uf, dobrý. Jsem asi skočil tam, kde to bylo jeden, ale dobrý, já štěstí to přežil. Přežil jsem to. Ani mě to nic neubralo. Já vím, no, to bylo, ty jsi skočil taky toho přelomu, takže to asi nic neubere, no. Já počtěžím tím diamantovým, ježmarja. Tak to jedno, to vydrží hodně. Já tady vezmu ty emeraldy. Já máme třeba na enchant nebo něco. Zombíka tady někde slyším. Mimochodem, já jsem dala v screenu, jak mě padla ze zombíka železná sekira, což si já teda osobně myslím, že už v dnešních verzi nepadají už železní nástroje zombíka, samozřejmě to teda nevím, protože možný je všechno. Že diváci, když tak budou tak hodně a napíšou nám to, jak to je. Jestli ještě padají železní nástroje ze zombíků, nebo jestli to už oddělali. Jeskyně. Já taky pocit, že od jedna trojky už mě nic nepadlo, tyjo, což jako, jakože netka po verzi po tohle, že jo. Jasně. I když nevím, jako. Bude ne, možná v téhle ještě jo, ale zase mi, že to v nějaké verzi oddělali. Tak možná v nějaké pozdější už. Ale jako samozřejmě to není to jistý, třeba to ještě je, jenom já jsem blbej a nic mi nepadlo. Tak já už tak tady potom do jeskyně, jo, jak jsou torčky.
Hele, safíry. Taky tady mám. Si budou určitě hodit. Jo. Hlavně znám jedno mýho diváka, který safíry úplně megasticky zbožňuje, takže... Takže... Uděláš radost. Pro něho těžím safíry. Tak. Tak. OK, no tak já jdu. Hele, já se na tvé portnu, můžu? OK. Můžeš. Ah, jsem tu. Čekaj, já tam to dál nepokračuje? Aha, pokračuje. Pokračuje právě. Slyším spajdíka. Jo, tady je konec. Hej, ale ne, ne, není to konec, podle mě, tady jsem slyšel to, tady to, tam pavouka někde tam dole. Vlastně, tady je kupro. Tady je uhlí. Tady hnedka vezmu, ale hledáš i kupr. Slyším to pavouka čím dál blíž, takže myslím, že bude někde tady. Jo, tady taky to už dobře slyším. A bacha, slyšel jsem tam někde zombíka, jako patrně. Podle mě jde tady. Ale už úplně. Slyším, jak skočil někde. Taky. Tak počkej, tak já tam hnedka jdu za tebou, jo. Tak těžím. Jsem tam neviděl ještě to uhlí, ale tak... Mimochodem ty waypointy už si můžu smazat, že jo? S těma diamantama. Takže... remove, tohle a tohle a remove. Ok, mám. Smazáno. Počkej, jak já jdu zatím. Ještě tady vykopat, co tady bylo za suroviny. Jo, vykop to a já potřebuji najít... Hej, kde to je? Hej, já už neslyším. Já tady teďka slyším hodně, jak to bude možná někde tady. Možná už seš moc daleko zase. Tady teďka slyším úplně mrtě. Pro mě tady v tom modu prostě není tady, že... Tady je. Render Tap Surface Biome. Jo, asi pojď moc toho biomu, co můžem najít spavnutý slimeové, teď mě napadlo. Můžem, no. V bažinách. No, v bažinách se prostě nespavnujou. Spavnou se v bažinách, ne? No, když jsem říkal, že v téhle verzi jsou v tom biomu. Jsou v tom nějakém čánku, hele. Našel jsem jeskynku, dobrý. Ještě jak já jdu s tebou. A je tady uran. Ta je jeskynka celkem velká, hele, já už jdu těžit, uran. Nebudu to všechno nechávat jenom na tobě. OK. Mimochodem teda asi za chvilku se začít těžit tím diamantovým, protože já u mě za chvilku ten emeraldový praskne. Já chvilku praskne taky ten rubínový. Tady toho je. Co? Já tady seš, počkej. Já zdar. Počkej, jak já tam jdu za tebou, vydrž. Pojď. Hele, creeper. Fakt? Došli mi, dobrý, je mrtvej, ale... Tady máš normálně safíry. Zombíkci, já to všechno půjdu potěžit, tady jenom já nemám torčky, nemáš nějaký torčky? 6, ale můžu kdykoliv přidělat, tak když kudy jsi šel. Já taky můžu přidělat, dobrý, v pohodě, já si udělám. Počkej, mám 52. Tam nahoru jsem šel, jakoby... Jo, tady. Už tady už nic není, takže já to jdu... Já tady jdu stěžit všechno a jdu zpátky k tobě. Okay. A proskl ten emeraldovej. Jo. Tady zatím trošku prosvítím. A tady je. Díky. Tak. S mým legendárním nickem. Chyba hrozným. Tak proč hrozným? Spíte. S 6 devítkama. Nějaký. Nevím. Hele, uhlí, že to tady je, tyjo. No ano. Je toho tady hodně, no. Ještě jsme mohli dělat to megasticky dobrý přístroj na těžení, to je query. Ale ten je celkem náročný, ale když už máme ten diamantový krump... Ne! Proč tím těžím? To si myslím, že musí vycraftit s jakože novýho. Jasně. Ale je to jedno, a to zkusím, jestli to půjde i s tím opracovaným, jestli jo. Tak tenhle úplně zničím, až bude skoro zničený, jak to s toho udělám. Mám za to. Ach jo. Takže počkej, já mám cín. To je taky. Tak mám cín. Ale mám pavouka. Já za to. Toho bych mít nechtěl, ale mám ho. Rubíny, hodně rubínů. Marble. Fakt. Creeper, skeleton. Creeper pryč, další creeper! Obabouchli. A jsi v pohodě? Jo, a hlavně se hrozně líbí ty marble v tom, že prostě většinou jsou v takové megastické jeskyně, jako teďka i fajtím jak blázen.
Asi šel z domíku na mě. Počkej, jdu ti pomoct. To je v pohodě, já to takhle dávám, ale... Jo? Ale... Volal jsem. Všechny, tak všechny se pohytoval a pak jsem ještě nedal na jednu ránu. Dobře ty. Tak, hele, železo, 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 miliardy věcí. Rubíny. To pokračuje, tady je to teda velikánský, kámo. To ano. My jsme si vlastně šli jenom kvůli obsidianu. Nakonec tady těžíme. No dobrý, že tam jsme našli tady tu trhlinu. Jo, to je pěkná, ale... Já už možná fakt půjdu hledat ten obsidian trošku. Tak počkej, až tak půjdu s tebou. I když je problém ten, že nevím... Tady to nikam nevede, zase to trošku to vždycky nějak... Takže tak budeme jsme... kopat dolů. Jsme na 33, no já vím, jenže... Já tady mám 23. Ili nahoru bych zkusil jít a pak zkusím jít zase jakoby směrem dolů, jestli to nikam nepokračuje. Tak počkej, jak půjdeme rovnou odsaď, nemusíš zase kopat celý to dolů. No, tady to je, těch surovin je hrozně moc, jako. To je prostě jaké zbláznění, jako. Z toho bychom mohli klidně 20 dílů jen z toho, jak těžíme. Tak z toho by to vždycky šla celá série. No to je... Vždycky si nějakou jeskyni najít. No, ale tak... Jakože, to query bude určitě lepší. Počkej, tak kde jsi? To teda nestám těžit. Tady ten marble. Ale čau, tady jsem tebe, nad tebou jsem. Hele, tam to nikam nevede, tak pojď zpátky. Jo, tak počkej, jak to tady to vytížíme, ne? Třeba ty emeraldy. No to těž, tak to zkus trošku stěžit, a tady těžím tohle. Tak to, nebo tak to stěž ty. Čekaj, a tam to nikam vede nebo nevede, tady napravo, jak jsem byl ty. Tam jsem už došel nakonec a vytěžil to všechno. Je tady teda ještě cín, ale... To nejde, ale... A to je silver. Ježiši kote. Co? O to nejde, ale... No potřebuji nějak jít dolů. Tak tam... To je docela hluboko, tak... Tam v té, jak byl ty? Jo, v té napravo, co byla, tak počkej, jak já tam teďka jdu taky. Tak já tam jdu, no. Tak to myslím, že je celkem hluboko, že nějak do 20 až. To je dobrý. A to už je potom kousíček. Ká vedle to do 20. No přesně do 20. Tyjo, to je nějaký dobrý, jak jsi se zdíval na úroveň. Sledoval jsem, no. Počkej, takže 16. Mohla to vidíš, tu úroveň vidíš i na minimapě. Čemu ty? Počkej, jdu tam. Netěž. Netěžím. Už se blížím. Dostal jsem se trošku infarkt teďka, protože jsem vůbec nečekal, že když těžím dolů, že dostanu najdu já, ale... Je jich asi 5. Počkej. Už jsem tady. Už jdu dolů. Obkopávám, neboj. Netěžím. Já jich 5. A tam máš teďka vedle cín. Tak těžím, můžu těžit? Můžeš. A, protože 6 jich bylo. Tady ještě jeden takhle vidíš? Jasně. Tak no. Máme 16 diamantů s tím, že ze 3 jsme už udělali krumpáč. Takže vlastně 19. Vlastně. Ale 12, já tady půjdu ještě trošku dolů, asi na 10, že? Zhruba jako ty 10 a pak vyšel rovně prostě. No. A protože mě praskne už ten krumpáč. Posledních 43. Problém takhle nejdem lávu ani za nic. Aha, ty umíráš, já jsem si říkal, proč umíráš. Ne, už mě došlo ty kuřata. Já mám jenom 11 dílýho basa, jakože... od zombíka. Zombíka. Pak mám jedno to spider eye. Já jsem tady zatím vytěžil ty emeraldy. Mám tady nějaký cín, hele, redstone. Tak temper. Železo. A, už mě prasklo. Jak asi? Nemáš krafták nahoru u sebe? Krafták ne, dokonce ani dřevo ne. Tak počkej, jak já udělám krafták? Chceš taky něco udělat? Mám toho celkem dost. Nechcu. Já teďka tu emeraldovou lopatu, pak mám tu železnou, takže... Ale redstone... To taky není zrovna málo. Cín. Hej, ale to chce najít lávu. To nemůžeme, to nenajdeme podle mě takhle prostě v Benchminu.
A hlavně určitě nenajdem lávu nad tím vodu. Počkej, pojdeme zpátky do té trhliny. Jau. Nevadí. Jdu zpátky do té trhliny úplně. Ok, tak já taky. Nebo to je však vítěž, ale pak se na něm můžeš portnout, ale... Já chceš, ale... Já nevím, jak se tady dávají příkazy tady do té verze už. Jsem to zapomněl. Já tě portnu. Tak nebo, běžet, ne, tak... nebo napiš prostě, jakoby musíš napsat lomeno tp mezera goro 488 lomeno mezera lomeno tp mezera goro 488 mezera moje jméno. Jo, tak já nějak nemusím kasi, já může. No tečkem. Tečka. Jdeš to tak a to vřeš. Počkej tak. Dáš to a napíš lomeno tp goro 488 mezera, spider, 9, 9, 9, 9, 9, 6. 1, 2, 3, 4. To já vždycky, vždycky odhaduju a většinou to odhadnu i dobře, takže... Jo. Že teda minule, jak jsem se portoval, jsem to neodhadl, ale... Jsem si dvakrát měnil, ale... Tak počkej, tak já jdu teda jakoby směrem k té trhlině, takže tudma si pamatuju... Tudma, ne, tady ještě... Tudma... K mě se ještě portím, protože já jsem teďka už jsem v takovém tom... Takovým tom... Já nevím, prostě... Prostě jsem někde. No, jak popsat, kde seš, když seš v trhlině. Teda v trhlině, v jeskyni. To je těžký. Počkej. Ale už jsem v trhlině, už se můžeš portnout. Jo, já se nám taky už blížím, tak vydrž. Jo, ok. Já jsem našel taky nějak cestu. Tam teda je asi láva, koukám tam vzadu. Tak a to se... je torčka, ne láva, to je škoda. Takže jdeme tam teď, to tam teď... Ach, aha. Dobře. Tady mám ho. Tady je voda. Já bych se podíval do tamté části té, hele, urán, rubíny, čky, aha, takhle jenom do kolečka, no tak to teda pěkně k ničemu. Takhle tak vytěžíme. Beru urán. Z rubínu mám nástroje, takže. What? Já jsem... A co? A další, další urán. Pěkně. Já jsem normálně ten urán vytěžil diamantový krumpáč a mě nepadl, nebo já nevím. Asi jenom lák, nebo nějaký... Nebo já nevím, no to je jedno. A možná pat, já mám 3, tak asi jo, já pat, a nevím. Tak. A na konci je uhlí. Tak asi jdem nahoru, ne? No, ale mi potřebuje obsidian. Počkej tak. Počkej. Já bych se možná vrátil k baráku, že tam mám, protože budu možná nějaký jezírko, a teď se mi se jistý. A máš lávu? Lávu. Lávový právě. Nevrátíme se tam, ale zkusíme třeba na druhou stranu jít. Nebo tak se tam vrať ty a já půjdu hledat tady, nebo já nevím. Tak jo. Víš, jakým směrem to bylo? Mám tam asi waypoint. Nebo nemám, nemám. Vím, ale jakoby... Čekaj, kde teďka seš? Prostě, no zhruba tak, jak jdeš, jakoby... Tudy? Se k tomu je portu, počkej. Tak, hello? Tak tam je marble, tam tím směrem. Jo, vždycky jak jdu, takhle. Jo, pak jen jdeme. Tě svlákám. Jo, už učím. Vidím baráček, už vidím baráček. Umři! Šmejce mi vždycky vyhneme ráně. Au, co to bylo? Dobrý, mrtvej. Zase ne enderperla? Fak ne? To je hrozný. Jaj. Zabal si 3 endermeny teďka někdy a... Mě jedna enderperla. To je krásný. Rád, že už budu se toho pomaličku i tak. Jo, no tak to teda dneska jsme toho udělali pěkně málo. Tak, zase jsme získali nějaký suroviny. Já se na tím úplně, že tady je ta lava. Lava? Já jsem právě podíval, jsem v baráčku. Já tam teda, no, jsem tu. Okej. Okay. A... Tady mám kucy, jsem jí, už má někde, nebo se mi to vzdálo. Hele, já tady takhle osvítím, aspoň, ať máme prostě osvícený. Macha, creeper tam. Já vím. Máme hrozně málo osvícený, tady tam to odbouchne tu farmu nebo něco a to... potom vůbec nebylo pěkný.
Ale já si brzo umřu. Ne, ti věřím, ty neumřeš. No 2,5 slíčka. Goro neumírá. Ne? Jsi se na začátek dílu. Začátek. Tak, zombík tam. A jo. Zombík tam, že za tebou tak bacha. A zrovna se mi rozbil meč. Já mám tovým krumpáčem tě umlátím. Dobrý. Takže počkej, takže víš co uděláme? Ty máš 4-10 minut, ne? No ne? Ani ne? Ani ne, pomalu 5. Počkej, tam možná něco vzadu svítí, ne? Tak uděláme to. Že. No? Já to jdu dát přepálit. Okej, okay, počkej, jak já jdu taky. A dokonce šel to. MFE, to asi už neuděláme, to je moc těžký asi na výrobu teďka. Máme to vůbec suroviny? Máme, určitě máme. Jo. Hej, ale mohli jsme to udělat. Já udělám ty z těch diamantů a ty, víš co, tak udělej. Udělej machine block a zlatý kabely, jo? Počkej. Napiš MFE a rychle to uděláme, ještě to stihneme, kámo. Ok, tak vidíš, asi jenom. Já nám věřím. A došla nám elektřina. Protože tam to už nefunguje, ale nevadí, já jsem zapalil, jak do generátoru jsem dal. No jo, jenže to je trošku problém, že... Ne, počkej, to udělám jinak, tohle... Plamínek teďka... Ale potřebuju energy krystaly, ještě. A ti já udělám. Ok, tak machine block. Vlastně refined iron. Ty takhle dám dozadu, ať prostě to je jenom pro případ. Máme 8 refined ironu. Bo to vynech, já to tam prostě hodím, to je jedno. 8 refined ironu, máme nějaký refined iron, určitě máme. Říkám, máme 8. A potřebuješ ho? 8. Aha, dobrý. Tak vidím ty energy krystaly, to je opravdu úplně hračka. Ok, počkej, tak. Já se pám, jak se dělají ty zlatý kabely. No počkej, já jsem si říkal uvědomil, že by bylo potřeba ještě, no to je jedno, gumy. Tak to teda... A, dvě gumy. A potřebuješ to dva, musíš to jakoby, a ten kabel, zlata. Musíš ho... Počkej, já už nevím jak na to. Musíš udělat ty malý a pak ty tlustý. A kolik toho mám udělat? No 4 kabely potřebuješ. 4 tlustý kabely potřebuješ. Když mě to udělá 12, tak 4, to bude stačit. 4 středně tlustý kabely potřebuješ prostě. Jo. Já potřebuji kolik těch energií, jsou 3? 4. Do kříže to tam jde. Já koukám. Kolik jsi říkal těch kabelů? 2. 3. Je to tam ten dvakrát ins gold cable. Je to ono? Jo, dvakrát no. A potřebuji už 4krát. Takže... No. Ještě si máme dost gumy. Mám je. Máš je? A máš ten machine block? Mám. Tak hoď. Tady sem kam to hoď. Máš to tam. Byl takhle a... Nadhle máme MFEčko, kámo. Fakt? Co to, z toho se vleze už hodně elektřiny. Jenže problém je ten, že když to mi to na... milionů, ne? No hej, kámo. To je MSFu? MS... ty jo, už to nepamatuju vůbec, kámo. Tak to podělám, je jedno. No, tam se nezapojím. Víš proč? Proč? Protože ono to ve... když to jakoby tam zapojíš, tak ono to produkuje ven 128 EUček a ty tady tyhle zdroje si žerou, jakože prostě vydržou jenom 64, že by ty zdroje bouchly. My potřebujeme udělat ten transformer. Tak příští díle. Asi jo. Tak splnili jsme to MFEčko, tak nevím, dokončíme? Jo, já myslím, že jo. Jo, tak to můžeme rovnou smazat. Tak to smažeš? Asi velkou. Ano. A rozbil jsem si na tu sekiru. Krásně končí dílu. Akorát. A proč mám takový menší pocit, že se mi ten díl nenahrál. No. Tak mám já video. Když tak má Goro. Můžem? Mělo by se mi to nahrávat. Tak uvidíš. Nahrává. Jo, jo, tak dobrý, nic. Neřešme. OK. Tak to ukončíš, nebo to mám ukončit já? Končí to ty? Tak jo. Tak jo, jak měla tady, děkujeme za skinutí, doufáme, jestli se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte to ohodnotí. Dneska jsme hlavně udělali to MFčko, to bylo takový základní a jo. A potom jsme taky ještě natěžili nějaký další suroviny, docela dost dia, co? Přestaň. Jo, respektive natěžili jsme 19 dia s tím, že 12 dia nám z toho zbylo, no, takže 6 jsme dneska spotřebovali. No.
Ne, 7. Ještě na to, jo, 7. Matika. Matika první třídy. No dobrý, no. Takže my se s váma loučíme a uvidíme se u další. Jo, až jsem ještě, já jsem tě zapomněl opravit na začátku dílu. Na začátku videa si řekl, že tohle je 7. díl a je to 6. 6? Ano. Tak dík a zase někdy. Ahoj. Čau.